Děkuji faráři Václavu Vackovi za nádherný, lidsky procítěný a lidsky přesahující duchovní zamyšlení a požádám o další hudební dárek naše pěvecké hosty, paní Václavu Krejčí-Houskovou a pana Dušana Růžičku, kteří za klavírního doprovodu Martina Kubáta přednesou postupně árii z opery Giuseppe Verdiho Rigoletto, přednesou habanéru ze slavné Bizetovy opery Carmen a poté italskou kancionetu Funiculi, Funicula. Václava Krejčí-Housková, Dušan Růžička a Martin Kubát.